tak já vás dneska vítám u dalšího videa a dneska to bude znova vlog a nejdřív vám chci ukázat vlastně, jak vypadá můj normální den teďko v karanténě, co dělám ráno do školy, pak půjdu ke koním a mám speciální plán, že budeme natáčet něco málo s dronem, takže uvidím, jestli se vůbec Chanelka s ním nechá přiblížit a jak to pak bude vypadat, takže se máte na co těšit a můžeme jít na video. Tak, já už mám za sebou prvních pár online hodin a teď potřebuji něco ještě udělat s tímto a půjdu ke koním. Takže se máte na co těšit. Tak, dámy a pánové, já už jdu na druhý autobus a musím říct, že se tady stydím mluvit, protože jsou tady lidi a je to fakt divný. Ale u koníku prostě budu za chvilku a mám s sebou tašku s věcma, s jídlem a dneska bude fakt super den, nebo aspoň v to doufám. Konečně u koníku, už jenom tenhle ten odporný kopec a slunko. Chaneláku, půjdeš za mnou? Ne? Tak nic. Tak, já už jsem u Chanelky a vezmu jí povodit. Pak jí dám do výběhu a pak večer budeme zkusit toho drona, jak bude vypadat. Snad bude hodná a snad ti to nebude vadit a bude toho názoru. Jak se máš, Chanelko? Špatně, chápu. Vzala jsem tě od jídla. Tak my už jsme na louce, já si tady takhle pasu Chanelku, šťastný kůň a tady je Klaudy, která si loďuje podíky. Klaudy, zabávej! Zdraví. No a tady je můj šťastný kůň, který je asi fakt šťastný. Nevím, co k tomu víc dodat. Ty jsi šťastná, viď? Jsme tě vzali zvenku a ti dám napít a dám tě zase do výběhu. Tak já už mám Chanelku dovoděnou. Teď jsem jí zase dala do výběhu a půjdu si pro ní až nějak k odpolednu, kdy ji budu zkoušet seznámit s tím dronem, což doufám, že ten kůň z toho nezešílí a že bude v pohodě, protože už se jako docela uklidnila, tak si myslím, že by to aspoň trošku mohlo jít a fakt to doufám, že by z toho mohlo být jako krásné fotky, záběry a hlavně je to prostě taková úplně, jak to říct, blbost, která mě strašně láká. Nejdeš, viď? A já mám pro tebe parádní plán. Seznámíme tě s dronem. Co ty na to? Nic? Dobrý, špatný nápad? Nebo se budeš bát? Budeš se bát, viď? Tak co, Šáňo? Není z tebe vyděšený psychokoník? Asi ne, stále chceš travičku. Tak, Šáňa je úspěšně seznámená s dronem a musím říct, že byla fakt hodná. Překvapila mě. A já tady mám takový krásný natáčecí spot, kde mě nikdo nevidí a já si pak nepřipadám blbě. Tady s panem kontejnerem. A prostě jsem za to fakt ráda a dám vám sem nějaký záběry, tak si je užijte, jsou fakt hezký. Thank you.
Tak, nám už tady zapadá sluníčko a já si jdu akorát vzít Šanelku domů, protože jsem tady, tak klukům pomůžu. A Šanelka asi na mě kaš. Budeš za mnou, koňo? Ahoj, Šanýšku, ty jsi hodná holka, víš? No jo, půjdeme domů. Tak já se vám hlásím, teď jsem akorát nahoře vlastně u sprch, nebo prostě nahoře v patře. A za chvilku půjdeme ven zase s Šanelkou, protože tam začíná trošku zapadat sluníčko a my bychom chtěli ještě něco málo udělat s tím dronem, tak to snad klapne a bude to hezký. Už vás tady zase zdravím. Sice je dneska už druhý den a tohle je už konec celého videa, ale jenom bych vám chtěla poděkovat, že jste ho celé zhlédli a doufám, že se vám líbilo, protože já jsem šťastná za to, jak se Šanelka chovala a celkově prostě za to, jak se změnila, co se týče toho jejího klidu, že už je prostě víc v pohodě, že už ji můžu normálně vodit, už mě ani tolik netahne, že už je to prostě takový normální a už je vidět, že prostě jak chodí do výběhu a jaký já prostě vodím fakt pořád, tak je mnohem klidnější a je to lepší, já jsem za to fakt ráda. A prostě jenom chci říct, že doufám, že se vám to video líbilo, že se vám líbily i záběry s dronem, protože mě moc jo, musím říct, že pár jich je fakt hezkých a doufám, že se vám to prostě celkově líbilo. A pokud se vám líbilo celé video a zůstali jste až do teď, tak budu ráda za like a pokud ještě neodebíráte, tak odběr a uvidíme se v nějakého dalšího videa. Ahoj!